Ce jeu nous le cache. C'est tout simple. Je, ahoj Beato, co tady? Co se stalo? To mi pověste. Chodíš s ní? Pojď dál. Tak chodíš s ní? A s kým? Ta tvoje mrcha si tě označila a ty jsi tak blbej, že se s ní fotíš. A ještě na místech, kam jezdíme my. Hlavně mi nelži. Nedělej si mě do prdele, idiota. Kde jsi to vzala? To je snad úplně jedno, ne? Spíš ní. A to je nesmysl. Nevěřím ti. Ty mi lžeš. Celou dobu mi tu jenom lžeš. Já nemůžu dál. Ano, prosím, tady Matějček. Dobrý den, pane řediteli, tady Radka. Dobrý den, Radko. Já vám volám ohledně dovolený. Chtěla bych si jít poslední týden v září. No jo, ale to přece máme firemní akci pro naše partnery, nebo ne? To ano, ale já už mám zaplacenou dovolenou. Tak si ji přebukujte. Dobře. Naschledanou.
Katko? Šéf chce s tou pak nějak mluvit, tak jestli se můžeš za ním stavit v kanceláři? Určitě, to bude asi kvůli tý dovolený. Já se za ním pak stavím. Mm-hmm. Díky tomu. Dobrá, nejdeč. Pane Wiesner, já vám za chvilinku zavolám zpátky, jo? Dobře, děkuju. Dobrý den. Pojď ty dál, Radko. Posaďte se. Děkuji. Tak. Nebudeme to dále protahovat. Když jste chtěla na to dovolenou? Poslední týden v září. No, tak můžete jet? Vážně? No to děkuju, pane řediteli. Můžete jet vlastně hned. Jak to? Máte výpověď. Cože? Podívejte se, Radko, my tady zaměstnáváme slušné lidi. Ne ty, co se neumějí chovat a ještě své názory hloupě vyjadřují na sociálních sítích. Zapomněla jste, že mě máte mezi přáteli? Když se něco napíšete na svůj profil, tak je to to samé, jako kdyby se to napsala tady na zeď. Šéf je idiot. Dobře, tak můžete jít. Ale Káťo, vezmi prosím tě foťák z baťušku a uděláme jednu fotečku a pošleme ji všem, jo? Jo, to není špatný nápad. Nastav se tam radši 10 sekund. Ať to stihneš. Ještě je trošku vyretušujem, co ty na to? Jo, můžem. Kam pojedeme příště na dovolenou, Pájo? Příště? Tak třeba do Vietnamu. Do Vietnamu? Co se divíš? A proč se ptáš? Teď jsme na dovolený, ne? Tak nejlepší je na dovolený plánovat další dovolenou. Jo, takhle.
Pro boha, co to je? Pájo? No, co je? No. Ty vole. Ty nás vykradli. Chápeš to?